Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Věhlasný fotograf Jan Saudek mě pozval do svého ateliéru a já jsem s radostí a úžasem využil příležitost doříct jeden příběh, který mě potkal v mládí. Sledujete Houseboat Petra Horkého a já vás zdravím u další epizody na YouTube anebo v audiopodcastu. Pro zájemce jen dodávám, že podporovatelé na herohero.co/Petr Horký mají videa dříve a bez reklam. A teď už zdravím všechny, kdo přišli na neobvyklý Houseboat Talk s mistrem fotografem a znalcem žen Janem Saudkem. Dneškem se pro mě osobně stává veliká událost. Vy jste vstoupil do mého vztahu s dívkou, kdy mi bylo asi nějakých 23 let. Ona přišla na naše rande a měla rozhovor s vámi, ve kterém jste řekl, že dámské přirození je nejvzdálenější místo na světě. Opravdu jsem řekl něco tak vtipného. Ano, a opravdu to zasáhlo... To jsem někde určitě vyčet. Zasáhlo to i mě a mohu říct, že jste odstartoval nesmírně zajímavou debatu, která pak velmi krásně pokračovala. Tak já vám chci za to poděkovat. Och, díky přijímám, ale nejsem, tohle jsem si nepamatoval. Já mám dojem, že ženská je zázrak. No, to, na tom jsem ochoten trvat. Je totiž nepostižitelná. Jo. Muž je zřejmý, ale ženská je karosovaná. Není nic vidět. Vlastně nahá dívka, tak nevidíte nic. Je to velké tajemství. A velmi se tomu obdivuju, ovšem někdy je to k zešílení, protože víte, co řekne dívka po několika hodinovém milování? Tak... More. Ještě. No, ale to je... No, je to nenasytnost, je to neukojitelnost. A myslím, že brzo půjdu od válu. Že půjdu od válu a budu si třeba něco číst. Můj sen je, že bych si něco přečetl. Já nevěřím. To vás bude bavit jenom si číst a být od válu? Ne. No, já vás mám, a nejenom já myslím, že spousta chlapů vám nesmírně závidí vaši schopnost fascinovat ženy. Nenávidí, opovrhujou mnou. Opovrhujou mnou a myslí si, že jako všecko mám zadarmo, ale to nevíte, jak obtížné je sehnat třeba placenou společnici kolem 60 let. Protože já jsem gerontofilní, mně se nelíbí mladý holky, ale taková vám přijde a začne vám vyprávět o vnoučatech. Jsou na Princetonské univerzitě nebo na Yaleu nebo něčem takovým a to je nesnesitelný. Jo? Když to mladá dívka, ta je přímočařejší, ale tyhle ty stařenky, ale zase mi se líbí starý ženský. Od jak živa. A mladý holky už se vám nelíbí. Když vezmu staré fotografie, které jste fotil v 70. letech, tam je spousta krásných mladých děvčat. To je zvláštní, máte pravdu. A když se podíváte dnes na ty fotky, tak už si řeknete, a to vlastně vůbec nebyly hezký náměty, vůbec hezký těla, hezký ženský, to mi neříkejte. Já mám americkou přítelkyni, je fotografka, Čechoameričanka, ale žije ve státech už dlouho. A ona mi řekla úplně zásadní věc. Žena je krásná. To jsem vlastně nevěděl. Je pravda, že měl jsem asi před 2 lety výstavu v Jindřichově Hradci a tam jsem použil větu jiné dívky, s kterou jsem byl na Nuda pláži asi před 40 lety a tam byli lidi zmrzačený, hrbatý, starý, tlustý. A ona mi řekla, my lidé jsme krásní. A pamatuju si to dodnes, protože to jsou věci, neboť já nejsem schopen vůbec žádného úsudku. A já to potřebuji slyšet. Mně se to musí říct. A pak to odemelu a vypadám jako bůh jak vtipný, ale většinou všechno mám ukradené. A jestli jsem řekl o nejvzdálenějším místě na světě, já si to nepamatuju, tak jsem to určitě někde četl. Mm-hmm. Jo. Když nemáte žádný úsudek, jak vznikají vaše fotky? Já bych očekával, že si řeknete třeba, že máte kompletní představu a vizi a tedy úsudek, toto by mělo být krásné, toto chci vyfotit. Počkej, a instalujete krásu, scénu. Fotíme krásu? Já bych řekl, že ano, ale vy jste tvůrce, vy budete vidět. Já nejsem žádný tvůrce. Já jsem zkrátka měl štěstí a pak zase neštěstí, že jsem v několika případech byl na správném místě a byl jsem připraven. Ale teď jsem dostal knihu od člověka, s kterým jsem se ve Spojených státech v roce 69 setkal. A je to Robert Frank, který dělal The Americans, jo, Američani. A
moje přítelka mi tu knížku na Slovensku teď po letech zase, protože já jsem o všechno přišel. Tady je od ní třeba, tady je no, tady stužka z té knihy. Mi ji koupila. Já jsem od ní dostal tisíce věcí, ale tohle je dar nejvzácnější. Zaprvé toho fotografa obdivuju. A neviděl jsem, že mezi tím ještě šestkrát vyšla u jiných nakladatelství, ale tak, jak Kerouak, nebo Kerouak, jak k tomu napsal předmluvu, a tenkrát jsem to nečetl, teď si tu předmluvu přečítám, a pochopil jsem, že udělat jako dobrou fotku není jen tak, ale pak jsem si přečet, že pan Robert Frank, že měl od Guggenheim, že měl sponsoring. Uh-huh. Že mu dali neomezenou možnost k tvoření. Není to špatně? Teda, že vám skáču do řeči, je to dobře, protože mě řekl jeden malíř, pan Jirku, řekl, že největší věc pro autora, pro malíře, hudebníka, je fanda. Jak se tomu říká, Pájo? Fanda, ctitel? A možná i mecenáš, jestli myslíte? No, ano. Podporovatel? Sběratel. Sběratel třeba. Sběratel fotografií, sběratel obrazů, sběratel hudebních partitur. A pan Jirku, jsem mu za to vděčený, protože to jsou taková moudra, která já potřebuju slyšet. A jsem mu tedy vděčen za to, že mi řekl tuhle tu věc. A mám pár přátel, kteří dodnes mi jakž takž podporují nebo přivádějí kopce, ale je pravda, že skutečního mecenáše, jako měl Robert Frank, že madame Guggenheim mu dala spoustu peněz na to, no jo, ale on odevzal úžasnou práci. Ta knížka platí i dneska. Já si dovedu představit, že mít podporovatele je nesmírně důležité. Člověka to ujistí, uklidní v tom, že to, co dělá, má smysl, trefuje to nějak někoho, ale na druhou stranu není to tak, že zase určitá nouze té tvorbě sluší, že člověk je víc nucen vymýšlet, hledat cesty. Všechny nejlepší věci byly napsány před takzvanou sametovou revolucí. V tom tlaku strašlivým, v té atmosféře toho nebezpečí. A já mám dojem, že pokud mám několik obstojných věcí, tak jsou právě z té doby. A jsem pracoval v továrně a fotil jsem vlastně po večerech a ještě ne za takový pomoci alkoholu jako teď. Ale je obvyklé říkat, za Rajchu to bylo dobrý, jo. Za Komančů to bylo lepší. Není to pravda, byli jsme mladí. Můj nejlepší čas a čas celé téhleté země je teď. Teď. A bude to možná ještě lepší, anebo nápadně horší, že jsem vtrhnul muslim nebo něco podobného, ale ta země skutečně zkvétá. To nikdy nebylo. Přece plavali mrtvoly a kondomy a výkaly a kanalizace ústila do řeky. Teď já k té řece chodím a občas, když plavu, tak se napiju samozřejmě. Když kralujete, tak se vždycky musíte trochu napít. Žádná nemoc, žádný tyfus. Když vezmu to téma té nouze, vy teď nemáte úplně jako nejbohatší období svého života. A není to tak, že určitá nouze, kterou teď zažíváte, mám pocit, že často zmiňujete, že vlastně jste v jisté nouzi, že by mohla inspirovat. Je to napůl zvrácená úvaha, ale není v ní nějaké smysluplné jádro? Petře, já jsem zanemřel na fotografii, protože stalo se mi to nejhorší, co se může fotografovi stát. Stalo se to i Vitkinovi, jestli to jméno vám něco říká, Joel Peter Vitkin, že mu manželky, on měl dvě manželky v tom Mexiku, že mu vzali negativy. Jenže oni chtěli nějaké peníze, myslím $1,000,000, on jim to dal a oni mu vydali negativy. Myslím, že fotografoval ty velké věci, mám vyfocený všechny na film. Ale já už svoje věci nikdy neuvidím. Ale to nebudu tady naříkat a plakat, ale je to ta nejhorší věc, kdyby to aspoň existovalo v digitálu. Mm-hmm. Protože z digitálu můžete udělat na papír fotku. Jo? A je to originální fotka, když to podepíšete. A to je tak snad nejhorší věc, která se mi stala, ale na druhé straně zase jsem zůstal naživu a já nevím, co je s Vitkinem, že jo, ale všichni ostatní pochcípali, pomřeli. Ale vy fotíte stále? Já fotím pro obživu a to není dobrý. Protože žádná z těch takových trochu lepších fotek, které jsem kdy v životě udělal, nebyla udělena pro obživu. Já jsem vůbec nepočítal s tím, že to bude někomu, ne mně, vynášet miliony korun. Všechny ty fotky jsou většinou 50 let staré.
a nemyslím, že bych za posledních 20 let udělal slušnou fotku. Nemyslím slušnou ve smyslu sexu. Čas fotku prověří. A když jsem teď po 50 letech viděl toho Roberta Franka, tak jsem viděl, co udělá čas. On to dokonce vypadá moderně. Ty lidi jsou Američani, že jo? Protože doma se vrátila, zase se nosí dlouhý vlasy nebo něco takového. Je to velký dílo. A právě přítelkyni, která mi přinesla, aniž by tušila, že se vlastně po ní podvědomě toužil po té knize, jsou ještě jiné velké věci, tak pro mě udělá mnoho, protože jsem to ocenil. A fotografii, nebo víceméně každé i literární velké dílo prověří čas, nesporně. A přijde-li velká nouze, když už je moc velká ta nouze, tak už tu inspiraci zabije. Tak už tam ta tvorba nemá místo, protože už je nutné parafrázují fotit pro obživu. Člověk by neměl pracovat pro peníze. Mm-hmm. Pan doktor Hrabal ty svoje nejlepší věci psal jako pomocný dělník v ocelárnách a vůbec netušil, že jsou skvělé a že nakonec dostane tolik plateb, že si bude moct dovolit se opravdu ožírat do bezvědomí a skákat z okna. A se říkám, jestli to všechno přišlo v pravý čas, že byly by obavy, že peníze mě opravdu zkazí. Jsem holkám kupoval auta jako dárky, protože Elvis jim kupoval Caddy, ale já jsem dívkám kupoval auta. Ale to je krásné, já myslím, že musí být krásné být chlap, který přijde a dívce dá auto. Nebyla žádná vděčnost. Neříkejte mi, že to nevyvolalo vděčnost. Aspoň v tu chvíli, ten den nebo pár dnů, to přece musí vyvolat. Žádná z těch několika dívek nebo několika přátel, kterým jsem koupil nová auta, tak nevím, že by se objevovali u mých dveří a přivedli mi nějakou dámu na ovci ochotnou ke stříži. A přivedli by sebe? Neobjevují se. Ani tehdy se neobjevují. Ne, ale nemůžete čekat věčnost, když moje o 50 let mladší žena pracuje pro charitu, no a nemůžete od těch nešťastných dětí, schromlých a zmrzačených, nemůžete čekat věčnost. To musíte dělat, protože se to musí dělat, že člověk bohatý nebo zdravý je povinen pomáhat lidem chudým. A tak to je. Já ovšem, když jsem měl peníze, tak jsem dával i miliony na charitu, ale že bych měl odvahu jít do Jidličkova ústavu a s těma dětma si hrát nebo jim něco vyprávět, to jsem nenašel. A opravdu nedávno mě bývalá milenka obvinila ze zbabělosti. Protože jsem otevřeně prohlásil, že jít k opravdu nemocným dětem nedokážu. Tak ona mě obvinila a pak mě obvinila z toho, že jsem řekl o bývalém prezidentu Václavu Havlovi, že byl zbabělec, ale já jsem to ještě řekl hezky, protože jeho přítelkyně Irina Obermanová ta řekla rovnou, že to byl srab. Bylo to dvakrát na titulu nejmenovaného deníku Blesk. A víte proč? Protože když jí telefonoval, tak když u ní dlel, nikoli milostně, a telefonovala manželka, tak mu říkala, já jsem v divadle a ještě je tady spousta práce. Mm-hmm. Ale přitom bylo známo, že jak to bylo zahájit slyšení slovy, mně nechce stát přiznat důchod. On již zřejmě nebyl nějak zvlášť výkonný, ale proč pro Boha by neměl říct pravdu, jsem u známé spisovatelky a rozmluváme o literatuře. Není to náhodou takový ten rozměr určitého chlapského srabství, které máme my všichni chlapi? Určitá tendence utíkat před některými konfrontacemi, obzvlášť se ženskýma. Friedrich Nietzsche řekl nádhernou věc. Umělec, ale to znamená každý, pravdu neustojí. A skutečně setkat se s pravdou ve fotografii, mluvíme o fotografii, kde vidíte hrob zavražděných dětí, ještě s otevřenýma očima, jak jsou tam naházeny jedno přes druhý, tak to už neustojí. Já chci ukázat, že my lidé jsme krásní, do jisté míry se mi to podařilo, nechci být jmenován jako fotograf tlustých žen, to je úplná blbost, protože ty mé trochu známější pět fotografu dělá za život 7 fotek, když žije dlouho.
Já jsem k tomu mířil, které ze svých fotek byste zmínil? Já mám dojem, že moje nejlepší fotografie je pes. Pes v kožiše. Ještě k tomu, čili není ani nahej, že jo? Jsou taky, máte psa? Ano. No, ano. Jsou taky psi naháč, jestli ano, víte. Ano, no. A na jedné té fotografii z těch pěti, a už víc neudělám, těch sedm neudělám, i když žiju dlouho, není ženská. Je tam novorozeně, je tam starý muž na hřbitově, je tam kapající vodovod taky na hřbitově, je tam pes a ještě... Pájno, pomozte mi, co by to bylo? Jste tu? No, zkrátka, není tam ženská. Ovšem, ženská je velká věc, nepostižitelná, nebo spírající se popisu, tak jako nemůžete vyfotografovat vítr, nebo řeku, nebo bouři, nebo to zkrátka se nedá fotit. Já jsem byl několikrát u narození dítěte a pochopil jsem, že to se nedá nikdy. Ani jsem se nepokoušel, ale v Americe mi ukazovali první fotografii udělanou na porodním sále nějakou dámou, která fotila sama sebe, že jo? To nejde. To je zázrak a ten můžete možná popsat literárně nebo hudbou, ale nemůžete to vyfotit. Nemůžete to vyfotit, protože to je takový ten hyperrealismus, verismus, který vede vlastně k tomu jenom, že jde o krev a bolest, ale ono to tak není. Je to obrovský, byl jste u porodu? Je to obrovský největší okamžik, ale je nezachytitelný. Já myslím, že to je okamžik, který i vůbec formuje chlapa. Že mě to změnilo úplně jako mé, děli ve mně, tak mé chlapství to změnilo, posunulo někam. Skvěle, skvěle. Nedávno tady byl krásný kluk, kulturista, se svojí krásnou ženou, rovněž myslím vypracovanou, a on k porodu nešel. Ale já nemůžu nikoho nutit. Ono se dřív nesmělo, že jo? To vy už nepamatujete. Teď už je to běžné. A kolik se platí za účast na porodním sále? Myslím 500 korun. 500. Myslím, že to je... peníze, že jo? To už je polovina ženy. Ale připočítáváte peníze jo, na okamžitě, ženy? Okamžitě. Mně se musí ze všeho strhat cenovky. K Vánocům jsem dostal, já se pokouším amatérsky malovat, a k Vánocům jsem dostal sadu desítek olejových drahocenných barev. A Pája zapomněla z jedné strhnout cenovku. A tam bylo 800 korun. Tuba barvy. No jo, ale dál je to krásné, já už ho asi neužiju, protože já maluju lazurově, to znamená, že použiju málo barvy nebo šetřím. Ale vrátíme se k tomu, že ty nejlepší věci na světě, láska, nový život, bruchová hudba, moře, jsou zadarmo. A nemusíte za ně platit. Že, ale zrovna tak jsou neuchopitelné a nepopsatelné. Čili s tím se musíte vypořádat. S tím se každý fotograf musí vypořádat. Já jsem nikdy neměl možnost přednášet o fotografii. Jednou mě pozvali snad do umělecko-průmyslové školy nebo něčeho takového. A bylo to pro mě velice povznášející, protože lidi stáli i na lavicích a koukali dveřma. Pár dní před mnou tam byla paní Chytilová, měla tři hosty. Tím nechci říct, že byla špatná nebo neschopná. A víte, pro fotografa je největší věc na světě, když jedete po jižních Čechách a začnete přihazovat kolo. Píchnete. Jste ještě úplně neznámý před 50 lety. Neříkám, že teď jsem známý, ale úplně neznámý. A lidi vás pozorují za plotem a máte ruce, že jo, od kolomaze. A já říkám, prosím, mohl bych si u vás umýt ruce, no oni vidí kulturního člověka, že jo. Tak prosím. A já jdu do koupelny a tam je moje fotografie z Mladého světa před 40 lety pod sklem v dívčím pokojíčku. Samozřejmě jsem neříkal, to je moje fotografie. Já jsem... Ale muselo vás to jako... No ale jak? A víte, co je ještě lepší? A to se mi stalo nedávno. Když jdete po ulici,
se staví nákladák a chlapi zařvou, máme rádi vaše fotky. To je... A to je víc, než kdyby mi Vence Havel dal vyznamenání. Samozřejmě mi ho nedal. Vy jste od žádného z prezidentů nedostal ještě vyznamenání, je to pravda? A já jsem zažil všechny prezidenty, ale sotva doktor Hácha by mi dal vyznamenání, byl jsem dítě, že jo? A potom Novotný ke všemu ochotný nebo ostatní prezidenti. Ale je to s podivem, protože samozřejmě, že mi to mrzí. Pojď sem Čech. Vidíte, že vyznamenání dostávají udavači, bezvýznamní hudebníci. A já přece jenom, sice s tou nic nemám, ale myslím, že jako fotograf jsem něco svedl. Při minimálním úsilí, pak jsem se hlavně zajímal o čím se ženy liší od mužů. A... Ale tak to je námět, kterému se v jisté míře a různě, nebo více či méně aktivně věnují, úplně, věnujeme úplně všichni muži celý život. Někdo má samozřejmě odvahu pochopit, jít i do činu, ostatní pochopit, se trvávají u představ, úvah, snů. No dobrá, ale nemyslím si, že by byl fotograf jenom dám. Rozhodně jsem zanechal po tom skandálu v Belgii, po té vraždě dětí, jsem zanechal fotografování dítek, ať už oblečených nebo slečených. Má poslední dceruška, má 4 roky, nemá ode mě jedinou fotografii. Mistře, řekněte mi, jaký máte vztah s dětmi? Když jste fotil děti v 5, 7 letech, v jejich věku, jak to fungovalo? Jste, dobře, bavíte s děti, fungujete společně? Ne, jak to je? To dítě, já jsem se znal s jakýmsi doktorem Polertem, byl olympijský vítěz a měl vlkodava. A já jsem mu říkal, já vám ho, pane doktore, nebo pane doktore, já vám ho vyfotím. A on říkal, já nevím, jestli ten pes to chce. A to není blbej nápad. A když toto dítě chce a je to hra, nic ponižujícího, tak prosím. Ale taky ke mně, co jsem žil ještě ve sklepě, přišla maminka s holčičkou, 8letou, a ta řekla, do očí, vy jste zvrhlík a já chci pryč. Já jsem okamžitě jim dal čokoládu nebo něco a rozloučil jsem se. To byl její názor. Možná tedy ano, ale opravdu, a má choť mi to potvrdí, já mám obdivný zaujetí pro ty božský krakely na tom obrazu, pro ten zákal perly, pro stáří. Nemyslím nějaký beznadějný stáří, nějaký obrovský popek a takový ty ošklivý věci, ale, nebo nehezký. Ale zastávám názor, a už jsem ho zastával jako mladý muž, což už je dávno, že my lidé jsme krásní. A že proč starý člověk by měl být méně přitažlivý než 18-letá pana? To jako nemohu pochopit. To jde o to, jestli ten člověk je krásný. A měl jsem takovou známou, velice upřímnou, která prožila něco strašného. Pájo, jak se ta herečka jmenovala? Jak na mě řvala, ty si promrdla mládí. Květa Fialová na mě přes hlediště o přestávce řvala, ty kluku, ty si mládí promrdal. A možná měla pravdu, ne? No těžko říct, já jsem hlavně se snažil dostat z bídy. Ne zkus, že bych měl hlad. Tak já jsem dělal tisíce věcí a dneska mám pocit, že jsem si mohl užít mnohem víc, no ale to má každý chlap. Já si myslím, že ať ten život každý z nás prožijeme jakkoliv, stejně si na konci budeme říkat, kurník, a stejně jsem mohl skvěle, víc. Jo, a vzpomenu si na ty večery a rande, který jsem zkazil, zvoral, nedotáhl do konce. Já jsem vděčen mojí současné ženě za to, že mi řekla obrovskou pravdu. Kdyby neexistuje. Nemůžu říkat, kdybych teď mohl, tak bych neměl žádný děti, nebo měl bych jich jako od Lady Abbasový strýc, 92 dětí, že jo, s různýma jinýma Afričankama. Jedině, co snad lituju, jediný případ, ale možná, že to naše případné posluchače bude zajímat. Chodil jsem s nějakou mladou dívkou, no mladou tak 35, a ona mi poslala 55. matku jako zástup. A já byl tak blbej, že místo, abych tu dámu naložil a odvez k sobě, roztomilou, krásnou, pro mě 55-letá ženská je holčička. A já jsem jí dal kytky nebo něco takový, už si nepamatuju, a odjel jsem. No je to dávno a už se to nikdy nevrátí. A to je jediná věc, které v životě lituju.
Řekněte mi prosím pár věcí o focení. Na tento materiál se určitě budou dívat i fotografové. Jestli je to možný bavit se o focení práce, vy jste zmínil hru, když jste fotil děti. Já jsem přesvědčen, že úplně stejně to bylo, kdykoliv jste fotil i ženy, že to byla svým způsobem hra, nebo je to svým způsobem hra, a že to i tu ženskou musí bavit, aby ta fotka byla dobrá, aby měla výraz, aby měla energii, aby se tam dělo to, co se tam má dít. To já nevím, jestli tam vkládám tyhle ty věci. Prý ano. Já teď chci udělat, snad neprozrazuju nic, co bych neměl. Já chci udělat poprvé v životě knihu pornografií. Mm-hmm. Samozřejmě pornografických fotografií. Samozřejmě stalo se, že jako většinu těch negativů nemám, ale snad i z toho, těch druhořadých, co mi zbylo, by se dalo něco sestavit. Jenže otázka je, jestli jsou to pornografie, jak... Jaká je definice pornografie? Tak ta americká je, nemůžeme přesně říct, co to je, ale když to vidíme, tak víme, že to je ono. Jo, to je roztomilý, to je bonmot, ale ono to bylo dřív velmi přísně zakázáno, že jo? Ale teď, jestli mi nakladatel ne, že bych jedinou knížku, mám jich asi 35, jsem nežádal. Nechodil od nakladatelství k nakladatelství a měl bych tady něco ve sloze, podívejte se na to, prosím. Vždycky jsem byl požádán. A teď jsem byl požádán, jestli bych udělal tohle. A já do toho samozřejmě nepůjdu. Ale vím pozitivně, že nevypotím už nic nového. Může být pornografie krásná? Podle mě ano, podle mě může. Protože my lidé jsme krásní. A akt je krásný? No, nepřijde vám? Akt. Jste se tak zatvářil, tak to bych od vás vůbec nečekal. Akt. Já nevím, co je akt. Myslím sexuální akt, ne? Tedy jako nahou ženu, myslím sexuální akt muže a ženy. Je to největší důkaz, že jsme naživu. Je to proto, je tak nesnesitelné pro muže, když letadlo neodletí a on se musí vrátit domů a najde tam vlastní ženu v obětí a oni ho ani nevidí, protože jsou zaujati něčím jiným. Je to největší důkaz života. A je naší povinnost, jo, Patrick White, už bude taky asi mrtvej, australský spisovatel, řekl krásnou věc. Dosáhnutí dokonalosti je nemožné, ale je naše povinnost se o to pokoušet. A myslím, že mám pár obrázků, které kdybych viděl u někoho jiného, tak by šíl taky, ale taky jsem viděl spoustu výtečných fotografií od jiných fotografů a dovedu to ocenit. Jo? A nevím proč, zrovna Česká republika a Slovensko, proč dalo světu tolik výtečných fotografů? Nemyslím sebe. Já bych myslel i vás. Tak dále a tak určitě dále. Ano. A jestli to vodou nebo něčím, protože jsem neslyšel o albánské fotografii nebo o... V Albánii mají sbírku Maruby historických fotografií albánských a některé z nich velmi stojí za pozornost. No, některé z nich jsou krásné. Ale myslím, že to nerodí tolik fotografií. Ale jako určitě. A nejsou tolik výtvarné, nejsou tolik objevné, jako opravdu, když se podívám na české fotografie, ať už jste zmínil Sudka nebo Funkeho, já nevím, Koudelku. No jo, pro mě Koudelka je výborný fotograf, ale pěkná svíně. No, ale to tam nedávejte. Pojďme to tam zůstane, auta, to jste řekl. Aby se svez zadarmo, do Rakouska, když jsem měl se svojí tehdejší přítelkyní, tak mi lez do auta, ale já jsem říkal, že jedeme ještě do Liberce napřed, do Rakouska přes Liberec, jo. Ale nemohu zapřít, že ty jeho cykány jsou veledílo, ale dělá to 2 měsíce. Já bych to měl za 2 dny. Cykány, což je skutečně skvělá věc, dělal 2 měsíce. A není to jedno? I kdyby dělal 10 let, ta kolekce je opravdu fenomenální. Já šetřím časem, abych si ještě mohl užít někde, ale samozřejmě znám je všechny. S Vidkinem jsem se setkal a s Ralph Gibsonem. Ten mi balil dokonce moji francouzskou milenku. Uspěl? Prosím? Uspěl? Víte, chlap se neptá. Nemůže se po pomilování zeptat, líbilo se ti to? Teď jsem se setkal právě s tím kulturistou, který zná dámu lékařku, která před časem odešla do Anglie, výborně tam uspěla. A tam mi před lety, bude to 50 let, ne, to ještě ne, 40, mi vyprávěla, že na severní Moravě, ona byla severomoravanka, se muž dívky zeptá, měla jsi? No a když řekne neměla, tak on se hrozně zlobí. Jo? Protože ženská je pravdomluvná, že jo?
rozumný člověk se neptá. Omlouvám se když za ta dáma omdlí nebo leží v bezvědomí, mně se to jednou stalo, že byli jsme v autě, já byl samozřejmě ženatý, jako vždycky, byli jsme v autě někde za městem a ona omdlela a já jsem přemýšlel, pořád se nezmotořila, říká se tomu tak, nezmátořila. No a já už jsem přemýšlel, že ji vyhodím z auta a že odjedu. Mrtvou. Jasně, ale nebyla jasně, mrtvá, ožila velmi spolehlivě. Ano, ano, to je dobře. Ožila velmi spolehlivě. Já bych hrozně rád z vás dostal nějaké rady nebo pro fotografii. Něco řekněte lidem, když někdo začne fotit. A ano, výborně. Teď má v ruce ten foťák. Výborně. Co s tím má dělat? Jak se dívat na svět? Co to znamená? Co se to děje? Byl jsem mladý muž a v továrně byla nějaká učednice, učenka. A byli jsme velmi důvěrní přátelé, já jsem se jí ptal, co má chlap dělat, když svádí nebo přemlouvá ženu. A ona mi řekla, nesmí přestat. Uh-huh. A nesmíte se dát odradit kolegové tím, že třeba se to ze začátku nevede. To Nebožka paní Fárová, která vlastně Koudelku velice ctila, mi říkala, že on ze začátku dělal úplně blbosti, že fotil dětičky a peříčka a takový koniny. Jo, ale že vyzrál, protože on byl letecký inženýr, že jo, vyzrál až k tomu mistrovství. Čili nesmíte přestat. Jako při tom svádění. Ta fotografie je rozmarná, prodejná děvka, ale zároveň je to grovka a musíte se o ní ucházet a nesmíte přestat, nesmíte to vzdát. To je jediné, co mohu říct. A nebo fotografovat jen tak pro zábavu, ale já bych spíš doporučoval se snažit dosáhnout mety nejvyšší. Jak vypadá nejvyšší meta, nevím, já ji zažil, když kluci z nákladáků mě pozdravili. Řemeslo hraje velkou roli? Umět řemeslo, nepřemýšlet ne. nad tím? Ne, jako... ne. Řemeslo už neexistuje. Teď už jsou mašiny a já je používám taky samozřejmě, pač nemůžete vyfotit paní Zátopkovou a říct jí, Dano, přijďte zítra, protože nevíte, jaký bude zítra. Já jsem to vyvolal ve vodě místo ve vývojce. Musíte to tam mít. A to dřív nebylo, že jo, samozřejmě. Takže fotíte i digitálem? Musím. Nechtěl byste, kdybyste nemusel? Musím, ale občas si vyfotím taky něco, ale nebudu přece něco namlouvat. Cartier-Bresson nechal fotografie v 50. až do 92. A v 50. to nechal. A má zatraceně dobrý fotky. To jo? Do těch 50. Čili rada je nepřestávat a brát to smrtelně vážně. A na řemeslo se, pardon. Protože dneska já měl takovou Milku, ta nedovedla nic, pokoušela se malovat, byly to hrozný koniny, bezcený, ale začala fotografovat a tam už lidi jsou dezorientovaní. Skutečně výbornou fotku pozná každý, ale průměrnou tam už jsou lidi dezorientovaní, neví, co si o tom mají myslet, nebo když je to velký jméno a tak. Většina lidí se domnívá, že bude psát, pak se naučila ve škole psát a fotografovat, protože to teď už jde úplně samo. Já si myslím, že spousta lidí může díky právě těm moderním mašinám vyfotit krásnou fotku, ale že spousta z nich i mezi těma svýma fotkama nerozezná. No jo. Že nafotí tisíc fotek z dovolené, kde jsou třeba dvě krásné fotky, ano. Ale on je tam neuvidí. Jde o to, aby fotka byla krásná. A podle mě jde o to, aby byla nadčasová. Já jsem fotografoval, když jsem viděl toho Roberta Flamka teď předevčírem, jsem tu knihu dostal, nebo ještě před pěti dny, tak vidím, že ty fotky, i když jsou samozřejmě přes 50 let starý, že jsou úplně nadčasový. Že tam to je a co tam je, to já nemůžu posoudit. Právě, čím na vás fotka působí? Na co se díváte, když se díváte na fotku? Musíte ji být schopen vidět vícekrát. Jakmile se na ní podíváte jenom jednou a pak vás přestane bavit, musí to být jako dobrý film, dobrá hudba. No hudba musí být dobrá, protože když to není dobrá, tak to není hudba, že jo? A dobrý film, od přítelkyně jsem dostal Děti ráje, já nevím, jestli to má Sarkarné, myslím, ne, někdo takovej. 70. starý film, je to naprosto moderní. A ještě přitom to dělal homosexuální chlapík a je to příběh ale lásky muže a ženy. Veledílo.
často prověřil a je to absolutní veledílo, což je potěšitelné. A mě by těšilo, protože samozřejmě tady nemohu být příliš dlouho, mě by úžasně potěšilo, kdyby někoho ty obrázky, některé ty obrázky, zaujaly ještě za dalších 50 let. To by bylo... Já už to neuvidím, moje děti se o fotografii nezajímají. Ale ten případ toho Roberta Franka, o kterém jsem jist, že je mrtev, i když jsem se s ním setkal, já myslím, že už byl starší než já, nemusí být mrtev, tak je to důkaz, že obrovské dílo, že přežije. Máte žáka nebo žákyni? Ne, naprosto. No, měl jsem přítelkyni, kterou jsem naučil řemeslo, ale ono se to nějak zvrtlo, že ona se vytratila, že jo. A teď je ona milionářka, já jsem chudák, ale to je úplně jedno. To je jako kdyby. To jsem naletěl. To je moje hloupost. Nemám. A nechtěl byste? Nechybí vám to? Nikdy jsem nebyl požádán, nebo jenom jednou, abych přednášel dvakrát na vysoké škole. Jednou bylo nabito, to byla grafická škola, po druhé přišlo jenom několik málo lidí. Nerozumím tomu. Mám co říct, ale pokud neřeknou lidem něco ty skromné obrázky, tak já nemohu přece kecat o svým díle. Tady je ženská s tvojima dětama na opuštěné silnici a osud se stupuje k řece. Já můžu být šťastný, že jsem za to dostal platinovou desku. Soul Asylum, jejich obal. Sice peníze se vytratily, oni byli na vrcholu jenom týden, právě s tím Runaway Train, ale je pravda, že jsem se nenabízel, že moje firma tenkrát, holandská, taky zloději samozřejmě. Víte ostatně, jak vznikl měděný drát? Nevím. Scott a Holanďan se tahali v opětník. Tak vznikl měděný drát. Prostě... Byli to tedy Holanděni, ti, se kterými jste, vaše firma? Oni mě vydávají a pořád. Prodávali to Scottům. A oni mě vydávají pořád a nedá se to zastavit. Nedá se to zastavit, protože za právníky už se vyházely velké peníze a nedá se to zastavit. Ale lepší je mít tisíce věcí nebo statisíce věcí v oběhu, knih a pohlednic a plakátů a žádný peníze, než nemít nic v oběhu a žádný peníze. Jo, to je pravda. Čili pořád... Pořád je lepší, to je dobré. Pořád tohle je lepší. Mně se někdy lidi vysmívají, že říkají, no Petře, to jsou takové ty tvoje furt optimistické pohledy na svět. Já vám za tohle moc děkuju. To je, já budu říkat, podívejte se na pana Soutka. No jo, tak, pořád nachází optimistické věci. Měl bych se vzdát, že jo, kamarádi, které znám 60 let, mi řekli, já bych se obysil. Po tom, co se mi stalo. No ale to nejde. Život jde dál. Měl jsem štěstí zkrátka. Měl jsem štěstí, zůstal jsem naživu. Všichni zemřeli. Bořek Šípek, můj přítel. Vence Havel, ne zrovna můj přítel, ale znali jsme se 50 let. Můj bratr. Mnoho lidí zemřelo. Já jsem tady pořád. A právě k 85 bych měl, slíbil jsem a pokusím se o to udělat 3 knihy. A jedna z nich by měla být kniha pornografii. A samozřejmě, že do toho půjdu naplno. Ale vím, že už nic nevyfotím. Protože na těch některých pornografických fotografiích jsem já. A asi před 3 lety takový zvláštní muž, tady zde přítomné dámy ho znají, plavčík, bývalý plavčík na plaveckém stadionu tady v Podolí, ten, co vyhodil princeznu Dianu z bazénu, protože ona tam se připravila závod a ona mu tam nejenom skočila. Diana, tak před 3 lety na nuda pláži mi řekl, zkoušel jsi někdy cvičit? A to jsem ještě dělal 100 kliků a měl jsem svaly. Okamžitě jsem toho nechal. Když to tedy nebylo vidět, tak jsem toho nechal. Ztráta času. Čili já už dneska nemůžu stát na pornografické fotografii. Zkoušel jsem asi před 3 lety s takovou překrásnou holkou, že bychom udělali ne pornografii, ale takovou dost smělou fotografii. A byl to smutný pohled. A ani ona kýžená fotografie Vlast nevznikne? No. Ani kýžená fotka, o které jste mluvil, Vlast, dřív v různých rozhovorech, že byste ji chtěl jednou udělat, i to jste už uzavřel, ani pornografie, ani takhle se velký symbolismus. Pro mě to. Je to úplně jasný scénář, je to oráč,
daná těhotná ženská, oráč, který vede pluh a kůň táhne ten pluh. Ale ono už je to takový nějaký moc chytrý, takže se asi o to nepokusím. A možná, že to udělá někdo jiný, kdo je chladnokrevný, a já už to neudělám. Už vám to přijde moc sentimentální? On byl takový slavný fotograf, myslím, jeho Američan Salgado, uměl takový hezký trik, teď nějak zemřel, tuším. To ani nevím. Ale... On mi ukazoval takový trik nějak s kapesníkem, že se s tou dá podprsenka, to bylo roztomilý, ale on měl takový ty fotografie takový heroický a myslím, že to nebylo upřímné. Tuhle fotografii neudělám. Už neudělám. Jedna, že bych se spojil s nějakou velice silnou osobností a zkrátka bychom si to objednali, koně, těhotnou ženskou a tak dále. Ono to není těžké, za peníze koupíte všechno. A není to žádná pornografie. A tu oblohu tam můžete namontovat, že jo? To není žádná hamba, tu oblohu, protože na největších fotografiích ze světové války třeba, jak ty matky sbírají ty svoje padlí syny nebo vojáky na tom poli, tak všecko by to bylo banální, ale je tam přidělená správná obloha. Dramatická. Ale je to montáž. Ale to ten fotograf, už nevím, kdo to byl, Rusák, to má na to právo. Já jsem měl fotografii Hey Joe 50 nebo 60 let, než jsem přišel na to, že tam můžu přidělat mraky. Uh-huh. Jo? A tím to zdramatizovat. Nevadí vám to? Opravdu vůbec vám nevadí takováhle až takhle silná montážní práce s fotkou? Neuráží to vás? To není zvlášť montážní práce. Dneska si můžete udělat hlavu Putina na ženskou třeba. No. A to není, taková montáž to není. Jak se říká, ne kybernetická, digitální. Uh-huh. Ne, ale ty oblohy se dělaly vždycky a když se podíváte na starý machry, co dělali černobílý fotografie krajiné, že jo, třeba výskaz liv a najednou, a ty mraky, ty tam nebyly, oni to tam přidělávali. Uh-huh. To už je ale 100 let, že jo. Uh-huh. A ty fotky jsou samozřejmě krásný. Nepředušil jsem vás. Ne, nemám žádnou myšlenku. Já jsem chtěl, tak já s dovolením zkusím to, co postihlo mě, že jsem vám chtěl říct, že jsem se s vašimi fotkami poprvé setkal, když mi bylo nějakých 22, 23 let, to je to zhruba polovina dávno. Mého života, to je zhruba před 23 lety. Ano. A bylo to právě třeba Hey Joe, byla to právě třeba ta fotografie, která byla potom na obalu Soul Asylum, jak tam ta paní s těma dvěma dětmi. To je všechno 50 let. A můžu říct, 60. Že jsem se k těm fotkám vrátil teďka před naším rozhovorem. Účinkujou úplně úžasně a jinak. A říkal jsem si, že vám to musím vzkázat. Já když jsem je tehdy viděl, tak byly obrovské. Byly, zahltily mě barvitostí, dějem. Pro mě ten chlap na tom břehu na fotce Hey Joe musel mít obrovskou velikánskou motorku a on je na skutru. Je na... Já tvrdím, že je to Lambretta, ale byla to Steyr Daimler. A to je úplně jedno. A je pravda, že to byly doby, kdy na tom skútru nás třeba vystoupili chlapi z nákladňáku a sloukli nás. Mm-hmm. Protože nikde nebylo řečeno, že já musím sedět obkročman, že nemůžu sedět jako dívky. Dívky se dávaly stranou na skútru, že jo, kvůli sukni. A zažili jsme opravdu nepříjemné věci. Ale byli jsme ve své vlasti a udělali jsme tuhle tu fotku. Negativ samozřejmě nemá. Udělali jsme tuhle fotku. Proč? Nevím. No já vám vlastně chci právě říct, že v těch fotkách ta síla a energie je. No tak výborně. Tak a... Je to jednou pro vždy. Vidíte možná, že ta Hey Joe je jedna z těch pěti fotografií, které považuji za obstojné, neříkám za největší. Ale teď mám být na Slovensku v nějaké knize, dělá to pan Mravec, tak kniha má nízký náklad a má tam světový fotografii. A většinou jde o tragédie, že jo, válka v Jugoslávii a tak. Ale musím vám říct, že do těch opravdovských velikánů mám zatraceně daleko. Ještě. To cítím. Jo, jsou tam i Rus nějaký, jo, který fotografoval muslimskou nějakou třídu holek. To mládí, jo, ty šátky. Obrovský. Obrovský. A já mám dojem, že kdysi jsem to řekl, a to je z mojí hlavy. Fotograf a jeho práce je jenom kamínek v obrovské mozaice, kterou člověk oslavuje svůj svět. To je co?
To jsem vymyslel. Oslavujete svůj svět. Ale nemůže být jako Newton, že byl největší fotograf všech dob a takových konin. Já jsem tenkrát řekl do Mladé fronty, že našemu Slupkovi nesáhli ani pokotníky. A ještě jsem nějak kriticky zhodnotil ten jeho náraz do zdi, že se vlastně zabil. Ano, byl populární, měl obrovský, mnohem větší knihy než já měl nejtěžší knihu, 5-kilovou, on měl takovou tu obrovskou, knihu 25-kilovou, všecko je dobrý, ale neměl tam lidský poselství. On tam, ano, že on, a dokonce mi ukradl fotku. Já jsem přišel první s tím, a to jsem měl od mého bratra, v roce 73, myslím, s nahýma a oblečenýma lidma. A on šel na moji výstavu, Ničema, strávil tam 2x2 hodiny, to mi řekli francouzští přátelé. A tu fotku pak napotil s překrásnýma manetínama, že jednou jsou oblečený a jednou nahý, ale ukradli to. No to si nemůžete patentovat. Jasně, to se děje, to se děje v uměleckém světě, v jakékoliv tvorbě, to se děje. To se děje, samozřejmě. Stejně tak, jako já jsem podvědomně ukradl jednomu americkému malíři, jsem ukradl tu holku Kateřiny Světce, to jmenuje, jak sedí, ona byla chromá, sedí před tou farmou a dívá se na tu farmu, tak tu polohu jsem vlastně podvědomně ukradl. Takže Američani ví, podle čeho je to dělaný. Nějaká holka ve sklepě, která kouká z okna. Tady byl nějaký Japonec a okamžitě to poznal. Japonec znal z fotografie, protože, ne, pardon, Číňan, asi ty rasy si pletu. No rozhodně bych našim kolegyním a kolegům doporučoval, aby jako při tom svádění by nepřestávali a byli dál a aby se objevilo hodně ne krásných, ale dobrých fotografií. Protože pořád jich není dost. Ale chci ještě upozornit, že tomu můžete trochu napomoct, jako ten můj instalatér, když mi řekl, že měl poluci a pak si zamyslel, řekl, já jsem tomu trochu napomohl. Čili ta nejslavnější fotografie z války, že vstyčení vlajky na Reichstagu je naprosto aranžovaná. Aby se nebáli taky si to trochu zaranžovat. Lidi mi říkají, pornografie, to je hraný. No jak je to hraný? Ty lidi to tam dělají opravdu, ne? Tak jestli je to dobrý, tak je to stravující. Čili jdem do toho. A já nevím, to dobré světlo, to se mi nějak nelíbí, to jsou takový keci, ale přeju vám úspěch a snad i slávu. Já mnohokrát děkuju za tenhle rozhovor. Já děkuju vám. Je to poprvé, co? A dáma mě zná, že poprvé, co? To bylo trochu kloudný, protože lidi se většinou ptají, proč fotíte ty tlusté ženy. Protože tu jsou. Proč lezou na Mount Everest? Protože tu je. It's there. To je všechno. Ahoj. Děkuju mnohokrát. Díky, že jste poslouchali až sem. Odběratelům jen připomínám, že kromě absence reklam ještě najdete na herohero.co/Petr Horký malinkatý bonus z atmosféry po natáčení. A těším se na setkání příště. Ahoj, vždy váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.